tak. My przy Kralowej jemek wam, ścieski zdrawi wynszujem wam, ścieski zdrawi dlouhaleta. My jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betléma my jsou naše. A co ty černej tam vzadu, vystrkuješ na nás bradu? A já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem a novej rok vám vinčujem.